Tuto cestu sponzoruje Eliška Polšáková, starostka Valašských Klobouk. Jedeme do Mikulčic a jedeme tam všetci už po druhé. Takže Eliško, děkujeme. Děkujem. Vyrážíme směr Mikulčice. Zatím hřebíkem, jo. Máme to. Je tohle ten kousek. To je dobrá práce, no, dobrá práce. Tam dám. No, to myslí tak, teďko. Chceš tam na to pálivý? Ne, dobré, nechat tak, přírodně. Slebíček, jo? No, budeme potřeba na to špičit. Je večer, máme odpracováno asi tak 12 hodin, jak to tak odhaduji, a jedeme se vysprchovat, odpočinout si a zítra budeme pokračovat. To je celé zdvihlo, to by nám stačilo, že by to zůstalo na té... Den druhý, jiná střecha. Víš, co je to frizante? Frizante, to je mírně perlí. Já už to vím. Děkuji. Tak ať se zadaří. Frizante, na zdraví. Bůh vám všem žehne. Ať vám tady nefouká. Dej jen už koť. Tak tady vám nesu, chlapí, věnečko, jednu pro paní starostku, která vás podpořila, nebo aj nás. Jo, a pro vás archivní věnečka. Regentka Verden Moravia. Tak jo, Gazo, moc děkujeme za paní starostku. A pro naši Elišku je to ročník kolika? 2018. 2018. A dole je to napsané. Aha, dobrá práce, dobrá. Tak je to tam. No a my vám teda přejeme, Gazdo, ať vám tady nefouká. Už foukalo dost. Už máte půdy uklízené. Jo, jo.
na přelomu března dubna bývá košt vína a taky cymbálka hraje a různé pochutinky jsou, tak budete kdykoliv vítání, jo, a těšíme se na vás, jako. Děkujeme. Jo, dobré. Jsme moc rádi, strašně jste nám pomohli, my. Milování bude operace volká. Klidně já to vypnu, abyste u toho neusnuli, jo?